My jsme teď ve spojení s Hanou Macháčkovou z Regionálního muzea a galerie v Jičíně. Dobrý den. Dobrý den. Jičínské zvěstování Panny Marie považovali ještě nedávno i renomovaní historici za dílo anonymního malíře. Jak přesně došlo k odhalení autorství Karla Škréty? Při přípravě výstavy pro Národní galerii, tedy té souhrnné výstavy Karel Škréta, doba a dílo, byl tento obraz vytipován jako možný právě pracovníky Národní galerie a následně po rozsáhlých restaurátorských zákrocích manželů Jany a Tomáše Záhořových byl vlastně autorství potvrzeno, protože po sejmutí Přemele by byly odhaleny jasné znaky Škrétova rukopisu. Mimochodem, jaké je to vysvětlení, že to Škrétovo autorství zůstalo tak dlouho skryto? No, on tento obraz byl dlouhou dobu vlastně zavěšen na kruchtě kostela, kde zůstal skryt zrakům veřejnosti, ale asi i odborníků, a časté přemalby a značné poškození a zašpinění vlastně celkem změnily vzhled tohoto obrazu. Proč je jičínské zvěstování paní Marie tak významné i v porovnání s dalšími díly a malíři Karla Škréty? Samozřejmě tento obraz je jedním z velice pěkných námětů, je srovnatelný tedy se zvěstováním Panny Marie v Týnském chrámu a pro Jičín je samozřejmě jedinečný, protože nic takového velice krásného a zajímavého tu opravdu nemáme. Možná bychom ještě měli upřesnit víc, v jakém stavu ten obraz zvěstování byl v době, kdy se ho podařilo identifikovat, respektive kdy se podařilo identifikovat to Škrétovo autorství a jak obtížné a nákladné bylo jeho restaurování. Restaurování bylo velice nákladné, bylo nutné samozřejmě sejmout veškeré přemalby a poškozené plátno zajistit vlastně novým plátnem, čili došlo k nažehlení. A bylo nutné vyspravit samozřejmě ty praskliny a uvolněnou malbu z plátna, což by asi lépe popsal odborník, tedy restaurátor, ale samozřejmě ty postupy jsou velice složité, ale zas na druhou stranu velice záslužné, protože v tomto stavu ten obraz je konečně tak, jak by měl být prezentován. Mimochodem už se výzda Škréta namaloval taky další obraz z jičínského kostela svatého Ignáce, myslím tím obraz svaté Sekundiny. Zatím je tento obraz tady v podezření, že je autorem Karel Škréta. Více bude známo až po restaurátorském zákroku, který je plánován na podzim tohoto roku. Takže doufáme, že to bude potvrzeno. I když vlastně my nejsme majitelé, my máme tento obraz pouze zapůjčen a snažíme se prezentovat jej veřejnosti. Tato otázka by byla spíš na místě pro arciděkanství Jičín. Ode dneška tedy bude Škrétovo zvěstování k vidění ve vašem muzeu. Jak velký a jak zásadní prostor jste mu vyčlenili? Tento obraz jsme umístili do jediného možného prostoru. Vlastně dříve tam byla místnost věnovaná Valdštejnovi a jezuitům. V současné době jsme z tohoto prostoru vytvořili jakousi obrazárnu barokních mistrů. Škréta bude, myslím si, že ve dobré společnosti, ať už tedy Jana Jiřího Majora, což byl jeden z méně známých barokních malířů, ale myslím si, že nebyl zas tak neschopný. A dalším významným malířem, který zde působil nebo narodil se nedaleko Jičína a byl velice známý, byl Ignác Viktorín Ráb. Hana Macháčková z Regionálního muzea a galerie v Jičíně. Děkujeme za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.